Zavezl puk, šéf, Jeskelainen už střelecký pokus, ještě Činčala doráží, potouče nemá ve své moci a držení, golman Kacetl, hodně laxně zahraná zadovka Davidem Šťastným. A ten problém, o kterém jsme hovořili, o Ruzicka teď ukázal obrovské sebevědomí. Tak to byla nádherná ukázka práce z holí bruslařského umu. Klero, dobrá příležitost, Klero! Nevyzrál na Kacetla, který se teď vybrusl na vrchol brankoviště, ale my se podíváme určitě na možnost Valentina Klero, ale ještě předtím si pojďme vychutnat Jana Ruzicku a jeho pluščenka za brankou. Na pána. Na druhé straně Valentin Klero také chtěl ukázat, co on umí a co má v popisu práce. V play-off zatím jediná branka v 9 utkáních.